27. května 1942 provedli českoslovenští parašutisté vyslaní londýnskou exilovou vládou atentát na nejvyššího představitele okupační moci Reinharda Heydricha. Šlo o jednu z nejvýznamnějších odbojových akcí druhé světové války. Atentát je až do dnešních dnů provázen řadou otazníků, konspiračních teorií i tajuplných mýtů. Málo která událost našich moderních dějin se těší takové popularitě a tolika výkladům jako atentát na Heydricha. Úspěšná diverzní akce známá jako Operace Antropoid vzbuzuje i dnes, desítky let od konce druhé světové války, řadu otázek a kuriozních až mystických hypotéz. Je sichravé ráno 15. března 1939. Vyvrcholení tragédie předznamenané Mnichovskou dohodou. Z Hitlerovy vůle je ustaven protektorát Böhmen und Mähren, Čechy a Morava, jehož zdánlivá autonomie má učinit fakt okupace pro české obyvatelstvo psychologicky přijatelnějším. Nacisté potřebují v českých zemích klid. V nadcházející válce totiž počítají s využitím jejich hospodářské i pracovní síly. Vždyť předválečné Československo bylo proslulé svou průmyslovou vyspělostí a stabilitou. Cílem je však úplné začlenění českomoravského prostoru do Velkoněmecké říše. Protektor Konstantin von Neurath volí spíše pozvolný postup k tomuto cíli a Hitler zprvu souhlasí, neboť soudí, že Češi jsou morálně zlomeni. Brzy se ale ukazuje opak. Ve velkých městech se konají spontánní shromáždění, vyjadřující odpor proti okupaci, množí se případy úmyslných sabotáží. Reakce je tvrdá. V noci 17. listopadu jsou příslušníky gestapa a SS přepadeny vysokoškolské koleje v Praze a Brně. Dochází k násilnostem, popravám a k zavlečení více než 1100 mladých lidí do koncentračních táborů. Z Hitlerova rozhodnutí jsou české vysoké školy uzavřeny. Ani to však ducha národního odporu nezlomí. Naopak, aktivizuje se i vojenský odboj. Tady byla situace taková, že proti vám stáli gestapo, bezpečnostní složky, nejrůznější spolupracovníci nacistického potlačovatelského aparátu a proti nim podzemní armáda. Podzemní armáda, které se začalo říkat obrana národa. Zprávy o vzrůstajícím počtu odbojových aktivit v protektorátě přivádějí Hitlera k zuřivosti. V polovině roku 1941 dospívá k přesvědčení, že von Neurathova politika se neosvědčila. Odvolává ho. Oficiálně to je prezentováno jako odchod na zdravotní dovolenou a na dočasnou dobu jmenuje jako zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha, který si brzy vyslouží přízvisko kat českého národa. Jestliže do té doby naši odbojáři a řekněme domácí obyvatelstvo bylo konfrontováno s nacistickým režimem, tak to, co přišlo v osobě Heydricha, bylo něco úplně jiného. Na takové masové vraždění, které on zavedl po svém nástupu do protektorátu, nikdo připravený nebyl. Je známo, že Heydricha se obávali nejen protivníci, ale i mnozí z předních nacistů. Kým vlastně tento mimořádně schopný a mimořádně krutý muž byl? Reinhard Heydrich přichází na svět roku 1904 v Halle nad Sálou u Lipska ve středostavovské, hudebně založené rodině. Reinharda ovšem od mládí přitahují uniformy. Ve 14 letech, ve zjitřené atmosféře po první světové válce, se stává členem paramilitární formace Freikorps. Po maturitě vstupuje k námořnictvu, studuje námořní důstojnickou školu v Kýlu a posléze nastupuje jako kadet službu na křižníku Berlin. Jehož velitelem tehdy je Wilhelm Canaris, pozdější šéf německé rozvědky. V roce 1931 je však Heydrich od námořnictva propuštěn. Jako důvod propuštění je uváděno nečestné jednání. Šlo o stížnost dcery rejdaře Schlutera, že prý Heydrich sliboval sňatek a slib nechce dodržet.
Téhož roku se totiž Heidrich seznámil s osudovou ženou svého života, šlechtickou příznivkyní nacistů Linou von Osten. Právě Lina dělá z Heidricha to, čím za válečných let byl. Ona ho uvede do řad SS a pomocí svých konexí mu zajistí rychlou kariéru. Heidrich se s Linou žení a později s ní má dva syny a dvě dcery. Zároveň se stává spolupracovníkem Heinricha Himmlera a spolutvůrcem plánu na likvidaci evropských Židů. V roce 1932 pak z Hitlerova pověření zakládá nacistickou bezpečnostní službu Sicherheitsdienst. Pouští se do práce s plnou vervou a vybudování této dobře fungující stranické zpravodajské služby ještě předtím, než se nacisté chopili v Německu státní moci, je zlověstným dokladem jeho nadprůměrných schopností. Pro toho Hitlera byl mimořádně cenný, on byl bytostný intelektuál, což Hitler nebyl. Byl velmi vzdělaný, byl to člověk velmi oddaný, odvážný, který se vrhal do leteckých různých soubojů a měl pořád tu představu, že vytvoří kult hrdiny. Hitler samozřejmě nabyl představy, že je to člověk, který je oddán jeho myšlence. Mimořádné zásluhy v Hitlerových očích si Heidrich získává během čistky uvnitř NSDAP, která je známá jako Noc dlouhých nožů. V roce 1939 Hitler Heidricha ustavil prvním šéfem takzvaného hlavního úřadu říšské bezpečnosti, jež se měl stát zastřešujícím orgánem veškerých bezpečnostních služeb nacistického Německa. Kuriózní stránkou historie je fakt, že v letech 1940 až 1942 zastával Heidrich také funkci ředitele Mezinárodní policejní organizace Interpol. Ta měla totiž tehdy sídlo ve Vídni a po anšlusu Rakouska byla ovládána nacisty. Od září 1941 se Heidrich chopil výkonu úřadu zastupujícího říšského protektora v Čechách a na Moravě. Heidrich si v listopadu 1941 nechal v doprovodu protektorátního prezidenta Háchy skutečně předložit české korunovační klenoty, aby veřejnosti předvedl hranou úctu k české historii. Heidrich sem povolal všechny držitele klíčů a od státního prezidenta Háchy převzal zbývající čtyři klíče, čím se vlastně zmocnil všech sedmi klíčů od korunovační komory. Propagandistické fotografie zachycující pana říšského protektora, jak se sklání nad dávnou insignií, otiskly patrně všechny protektorátní listy. Heidrich mezi tím nechal v Berlíně vyrobit duplikáty těchto klíčů, takže zcela soukromně jsem přišel s K.H. Frankem a se svými dvěma syny a v té době vlastně se váže legenda, že si Heidrich nasadil korunu na svou hlavu a dokonce ji dal i na hlavu svému synovi. Jak chápe své poslání v Praze, objasňuje již brzy po svém příchodu, když 2. října pronáší v Černínském paláci tajný projev k zástupcům německých okupačních úřadů a v něm hned úvodem říká: Nemám vůbec v úmyslu dělat starými metodami z tohoto českého ksindlu Němce. Tento prostor se jednou musí stát německým a Čech tady už nemá konec konců co pohledávat. Jelikož si však Heidrich uvědomuje, že těchto cílů nelze dosáhnout přes noc a že válečná situace potřebuje fungující protektorátní hospodářství, klade aktuálně důraz na sociální zajištění českého obyvatelstva, což opět vyjadřuje pregnantně. Je třeba dát českému dělníkovi nažrat tolik, aby mohl vykonávat svou práci. Rasová otázka je pro Heidricha klíčová, protože tím vlastně zase on upevňuje svoje sebevědomí, že germánství povstane do takových rozměrů, že ovládne jaksi celý svět. Byl spoluautorem norimberských zákonů, všemožně zdůrazňoval své árijství a je známo, že aspiroval i na nejvyšší funkci nacistické hierarchie, byl uvažován za jednoho z možných Hitlerových nástupců. Ve vztahu k Čechům se projevuje Heidrichovo totální opovržení Slovany vůbec. Když hovoří o německé expanzi do východní Evropy, říká doslova: Slovan vůbec nechce, aby se s ním zacházelo jako s člověkem rovnoprávným a je zvyklý, že si s ním pán nezadává.
Jsou to oblasti, v nichž musí jednou vládnout německá horní vrstva. Tyto prostory musí být naší surovinovou základnou. Jejich obyvatelé se stanou pracovníky a, mám-li to říci zcela drasticky, musí nám sloužit jako otroci. České obyvatelstvo hodlá Heydrich na základě rasových a politických kritérií rozstřídit do tří skupin, část poněmčit, část sterilizovat, aby nemohla mít potomky, a část deportovat do oblasti Ledového moře, kde, jak se vyjadřoval, budou pro ně koncentrační tábory ideálním domovem. Popravou generála Bílého a 13 dalších československých důstojníků si Heydrich podepisuje rozsudek smrti. A šéf zpravodajské služby Československého ministerstva národní obrany v Londýně, František Moravec, vytipuje Heydricha jako terč vojenské odvety. Proběhne operace Antropoid. Smysl atentátu na protektora Heydricha musíme chápat, že to byl muž, který patřil tedy k těm nejvyšším špičkám nacistického vedení státu nebo říše, ale rovněž tak, že byl uvažován za nástupce Adolfa Hitlera. Čili bezesporu, že londýnská vláda a ty dané složky počítali s odplatou. Trizna za Reinharda Heydricha zvěstuje nástup zesíleného teroru. Tisíce zatčených, popravených či umučených lidí vzbuzují otázku, zda cena, kterou musel národ za Heydrichovu smrt zaplatit, nebyla příliš vysoká. Plukovník František Moravec, který operaci řídil, k tomu ve svých memoárech píše: za svobodu a nadto za osvobození z otroctví se musí bojovat. A to znamená ztráty na lidských životech. Byla to největší odbojová operace v českých zemích a představuje dobrou stránku v historii Československa za druhé světové války. Český národ by na ní měl být hrdý. Já na ní hrdý jsem. Rozsáhlé represálie, které nacisté rozpoutali po uskutečnění atentátu proti civilním obyvatelstvu a členům odboje, vyvrcholily 10. června 1942 tady v Lidicích. Obec byla obklíčena, druhého dne nacisté povraždili dospělé muže i chlapce starší 15 let. Ženy odvlekly do koncentračního tábora a ze 105 lidických dětí 88 povraždili v plynovém autě v Chelmu nebo na jiných místech. Z lidických obyvatel se 340 nikdy nevrátilo domů. Dá se ale říci, že ten lidický zločin vedle atentátu způsobil obrovský ohlas v celosvětovém veřejném mínění. A dá se říci, že i ty Lidice přispěly k tomu, co bylo nesmírně důležité, k odvolání podpisů Velké Británie a Francie pod Mnichovskou dohodou. Teprve po atentátu, teprve po Lidicích a Ležácích přichází uznání Mnichova a díky tomu mohlo být Československo v roce 1945 obnovováno v předmnichovských hranicích. Ten význam tohoto aktu do jisté míry vyvažoval problematiku slovenského štátu, jeho účast na východní frontě, ale také i potom tu pozici k vyjednávání o uznání londýnské vlády, kdy měl prezident Beneš poměrně dost vysoké trumfy v té diplomaticko-vojenské hře. V literatuře o operaci Antropoid bývá naznačen i jiný možný důvod atentátu. Heydrich se mohl dostat na stopu reálně existující konspirace uvnitř nacistických struktur. Zpravidla se přitom zmiňuje rozporuplná osobnost tehdejšího šéfa německé rozvědky Abwehr, admirála Wilhelma Canarise. Osobně není přesvědčeným nacistou a cíle i metody hitlerovců se mu protiví. A pod jeho vedením se Abwehr stává útočištěm řady obdobně smýšlejících lidí. Již v roce 1938 se v tomto prostředí objevují úvahy o možné likvidaci Adolfa Hitlera spojené se jmény Canarisových spolupracovníků. To vede některé autory k tvrzení o Canarisově dlouhodobé spolupráci s Brity, což prý rozkryl Heydrich. A Canaris i Britové proto měli eminentní zájem na jeho likvidaci. Atentátem pověřili Čechoslováky jako národně osvobozenecký boj. V prosinci 1941 je československou exilovou vládou přijato rozhodnutí o pomoci domácímu odboji. Je to vlastně souhlas s provedením atentátu. Z užšího kruhu účastníků speciálního výcviku jsou pro akci vybráni Josef Gabčík a Karel Svoboda. Datum operace je symbolicky stanoveno na 28. říjen, den vzniku republiky.
Svoboda se však během výcviku nešťastně poraní a celá akce je odložena. Na Gabčíkovo doporučení se náhradníkem stává jeho kamarád Jan Kubiš. Oba se dobře doplňují svými schopnostmi i lidsky. Gabčík pochází ze Slovenska. Je veselé povahy, skvělý střelec. Kubiš je rozvážný moravský introvert, technicky zdatný perfekcionista. Dvojčlenné komando je nazváno skupina Antropoid a je vysazeno do protektorátu spolu se skupinami Silver A a Silver B, které mají obnovit přerušené radiotelegrafické spojení domácího odboje s Londýnem. Hovoří-li se o provedení atentátu na Reinharda Heydricha, většinou lidé přejímají to, co se v té zatáčce stalo, jako to, co vidí ve známém filmu režiséra Jiřího Sekvence. Ve skutečnosti pravděpodobně proběhlo všechno úplně jinak, aspoň nově objevené archivní materiály i informace z britských archivů svědčí o tom, že oba parašutisté byli cvičeni v úplně jiném provedení útoku. První měl být útok bombou na čelo automobilu, který tím měl být znehybněn v zatáčce, druhá bomba měla směřovat dovnitř automobilu, aby zabila osádku. A teprve v případě, že by někdo z osádky přežil, měl nastoupit druhý muž buď s pistolí nebo se samopalem, který měl vlastně tuto práci dokonat. Informace, které máme, svědčí o tom, že Jan Kubiš zaútočil na Heydrichův automobil bombou pravděpodobně jako první. Josef Gabčík se snažil práci dokončit, ale zbraň mu selhala. Podle původního plánu mají pak co nejrychleji opustit Prahu, než dojde k jejímu neprodyšnému uzavření německými jednotkami. Neučiní tak. Místo toho se nakonec s pomocí domácího odboje uchýlí do prověřeného úkrytu v kryptě pravoslavného kostela Cyrila a Metoděje v Reslově ulici, který již využívají parašutisté z výsadku Silver a Out Distance. Celkem se v chrámové kryptě ukrývalo 7 československých parašutistů. Úkryt je parašutistům poskytován s vědomím a souhlasem pravoslavného biskupa Gorazda. Boj proti nacismu nebyl jenom nějakým strategickým bojem, politickým, ideologickým, ale že to byl boj na poli duchovním. Svatý vladyka Gorazd už dávno před Mnichovskou dohodou zastával názor, že bychom se měli bránit, že bychom neměli zlu ustupovat. Je zarážející, kolika obtížím technického rázu museli vojáci pověření provedením atentátu čelit. Akce byla odkládána kvůli nepřízní počasí, nedošlo k vysazení na stanoveném místě, porucha samopalu. Jakoby byl Heydrich chráněn jakousi neviditelnou silou. Ostatně podobně tomu bylo i s Hitlerem, který všem opakovaným pokusům o atentát úspěšně unikl. Mohli se vrcholní nacisté skutečně těšit pomoci temných okultních sil, které vzývali? Československým parašutistům se ale Heydrichovu ochranu podařilo prolomit. Jestliže se o někom dá v nacistické říši říci, že byl pánem nad životem a smrtí, tak to byl tento muž. Byl nesmírně schopný a jeho odstraněním Češi prokázali obrovskou službu nejenom naší zemi, ale celé nacisty okupované Evropě. Atentát se zdařil jen částečně. Heydrich je sice vážně zraněn střepinami bomby, které pronikly hluboko do organismu a zasáhly bránici a slezinu, útok nicméně přežil. Je transportován do nemocnice na Bulovce, kde si vyžádá péči výhradně německého lékařského personálu. Tento Heydrichův požadavek vlastně zabrání tomu, aby byli z jeho pozdějšího náhlého úmrtí obviňováni čeští zdravotníci. Již za týden se Heydrich začal zotavovat a zdálo se, že se brzy vrátí do úřadu, čímž by se celá akce stala zbytečnou. 4. června 1942 se však Heydrichův zdravotní stav prudce zhoršil a on náhle umírá. Tento zvláštní vývoj způsobil, že se začaly objevovat pověsti o možné otravě. Podle ojedinělého svědectví Paula Fildese z vojenského výzkumného střediska v Porton Down byly prý pro operaci Antropoid připraveny speciální bomby obsahující jedovatý botulotoxin a k Heydrichově likvidaci proto stačil zásah několika střepinami. Někteří badatelé ale naznačují také možnost, že zraněného Heydricha nechal otrávit někdo z nacistické elity ve snaze zmocnit se jeho proslulého archivu. V úvahu připadá zmíněný admirál Canaris, ale také Heinrich Himmler, který vyslal k péči o Heydricha svého lékaře Karla Gebharta a osobně prý odvezl z Heydrichova domu množství listin. Atentát a zpráva o Heydrichově skonu přivádějí Hitlera k zuřivosti. Rozjíždí se mašinerie represí, při níž je zatčeno, utýráno či popraveno 15 000 osob.
demonstrativně jsou likvidovány obce Lidice a Ležáky a zároveň je vypsána finanční odměna 2 miliony říšských marek za poskytnutí informací, které by vedly k dopadení pachatelů atentátu. Navzdory tomu zůstává pátrání bezvýsledné. Na stopu dovede gestapo až vyhlášení amnestie pro případné informátory z řad odboje. Té se rozhodne využít zrádce Karel Čurda, parašutista z výsadku Out Distance. Konkrétní úkryt pak gestapu prozradí týraný chlapec z odbojářské rodiny, který se zhroutí, když mu gestapáci ukáží uřezanou hlavu jeho zavražděné matky. Ve 4:15 ráno dne 18. června 1942 je chrám svatého Cyrila a Metoděje v Reslově ulici obklíčen 800 příslušníky gestapa. Pro ukryté parašutisty začíná jejich poslední boj. Střelbě, granátovým útokům, útokům slzným plynem a vyplavení krypty vodou dokáží čelit 8 hodin. Jejich odpor ukončí teprve nedostatek munice. Podle instrukcí z výcviku pak zajistí svou mlčenlivost poslední ranou z vlastní zbraně. Mrtvým tělům parašutistů Němci v duchu nacistického okultismu odřezají hlavy a uloží je do nádob s konzervačním roztokem. V květnu 1945 je odvezou neznámo kam. Nenašli se dodnes. Pokud hovoříme o 27. květnu, všichni víme, že máme před sebou dějiny úspěšného atentátu. Ale já bych na stejnou roveň stavěl i 18. červen 1942. Boj 7 statečních parašutistů proti 100-násobné přesile trvající téměř 7 hodin. Oni sice toho dne padli, ale podle mého názoru z toho boje vychází jako vítězové a jejich odkaz, to jejich hrdinství, je pro nás důležitý dodnes. Brzy po Heydrichově smrti se mezi českým obyvatelstvem protektorátu začala šířit tajemná legenda, podle které prý na Heydricha dopadla dávná kletba, chránící svatováclavskou korunu českých králů. Kdo prý korunu odcizí či zneuctí, do roka zemře. Heydrich si údajně v pocitu vlastní všemocnosti nasadil korunu na hlavu a z rukou atentátníků pak přišel zasloužený boží trest. Posvátnost či nedotknutelnost svatováclavské koruny je skutečně obsažena v papežské bule. Je ovšem také třeba říci, že musíme chápat tento text v historických souvislostech. Ale úcta k svatováclavské koruně je něco, s čím se nesetkáme v žádném evropském státě. Do české koruny byl totiž vložen trn z trnové koruny Kristovi. Proto se na hraně vrcholového křížku koruny nachází nápis Hic est spina de corona domini, tedy zde je trn z koruny páně. Papež Kliment VI. Vydal ochranou bulu, ve které o svatováclavské koruně uvádí tato slova. Zakazujeme vážností tohoto listu s velkým důrazem, aby nikdo, ať duchovní nebo laik, jakkoliv významný, jakékoliv hodnosti či stavu se neosmělil a neodvážil jakýmkoliv způsobem, z jakéhokoliv titulu, z jakékoliv příležitosti nebo příčiny, tuto královskou korunu odcizit, prodat nebo zastavit. Kdo by se toho odvážil a o to pokusil, upadne do hněvu všemohoucího Boha a jeho svatých apoštolů Petra a Pavla. Legenda o Heydrichovi, který si měl korunu dát na hlavu, není nikým potvrzená, musíme ji chápat skutečně jako spíš projev takového víry v boží spravedlnost, která nedovolí tyranovi a uchvatiteli, aby si přivlastňoval cizí symboly. Pověsti o metafyzickém trestu, který na sebe Heydrich přivolal neuctivým nakládáním se svatováclavskou korunou, ještě zesílili, když nedlouho po jeho smrti nešťastnou náhodou zahynul jeho 10letý syn Klaus, který se na kole vřítil pod projíždějící autobus. Legendy mohou vzbuzovat skeptické rozpaky. Prakticky vždy ale obsahují zrnko symbolické pravdy. A někdy i špetku tajemství. Proč dostal atentát na Heydricha krycí název antropoid, tedy lidský? Nezvolili si nacisté za terč své odvety Lidice právě podle podobnosti toho jména?
co způsobilo, že Heidrichem téměř zlikvidovaný český odboj uskutečnil nejúspěšnější akci druhé světové války. A proč byl vůbec nejprominentnější nacista pověřen právě správou Čech a Moravy. Věřme, že pohádkový český Honza vždy přemůže zlého draka. A mějme na paměti odkaz, jenž zazněl z obležené krypty Cyrilometodějského kostela. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.